Takže, Dané, je to tvoje. Takže Dané na trati, dělá tady tu malou modrou rotaci, překlápí na červenou a uvidíme, jaký budu volit, budu jest tady tímhle zrcadlem. Já osobně se přiznám, že jsem to v druhém kole chtěl jít naopak zrcadlo, abych to zkusil, ale byl jsem rád, že jsem se tam nějak vyšel, zapomněl jsem na to. Každopádně Jan zatím jede dobrou jízdu. Ano, když to člověk neposlede tu trať, tak je to celkem zajímavá trať. Taky jsem si na začátku myslel, jak je to celkem v pohodě, tady na vás tou dobu čumím, jak to jezdíte, a pak tam udělám takový ultimátní přikyby nebo kolik. Takže Dan nám tam projíždí zrcadla. Tak traťáci nesignalizují, takže zrcadla jsou OK. Jde na velkou modrou rotaci. Jde na půl obouku, kruh má za sebou. Uvidíme, jak se podpere s druhou polovinou traktě. Na to má to nějak to, když si vypadá na tom papíře, tak je to ještě. A je tam ztracený úplně totálně. Každopádně, jak to tady několikrát mluvilo o tom prostě motodím kanál, stačí být prostě jenom rychle jezdit. Chce to toho pamatováka. A tam zatím teda bez kličky, což mu určitě pomůže. No, máme tři čtvrtně na tři. Skoro celé druhé kolo bude před náma. Tak uvidíme. Aby se dalo stěhnout pod třetí kolou. Uvidíme, uvidíme. Tam jede tady na ty kolány. Teď jede podrezovej. Překlápí do pravýho červeného. Tak uvidíme, jestli to bude zlepšení oproti prvnímu kolu. Ale vypadá to, že by to mohl tam stáhnout ten čas. Tak a Dana máme v cíli s časem 2 minuty 49 sekund. 80.